Do volebních místností první květnový den už od časných raných hodin přicházeli obyvatele Letohradu, aby rozhodli o osudu Domu kultury. Otázka, co s kulturákem dál, vyvstala už v roce 2016. Kdy začaly být problémy vůbec získávat revizi na elektro. No a to dovršilo tak, že vlastně od 1. ledna 2020 už tu revizi nemáme a Dom kultury se zavřel. Asi před 5 lety u příležitosti konání voleb voliči svůj názor, jak naložit s kulturním domem, vyslovili v rámci ankety. Odpovědělo asi 2000 občanů, což bylo 40% oprávněných voličů a drtivě zvítězilo, že jako investiční priorita je potřeba něco udělat s domem kultury. Bylo tam teda přiklonění k rekonstrukci, byť byla varianta novostavba, nicméně byla tam i otázka na finance a tam je pravdou, že ty finance v té době se předpokládaly nižší. O pár let později si město nechalo vypracovat projektovou dokumentaci s tím, že výsledná cena se ustalila na částce zhruba 206 milionů korun včetně projektu. To se ale nelíbilo některým opozičním zastupitelům, kteří původně počítali se sumou o přibližně 80 milionů nižší. Nespokojenost iniciovala také vznik občanské iniciativy Letohraďák. Jak jsme řekli, toto už není dobrý, není to dobrý pro město. Není to dobrý pro občany, protože ta výše splácení tu považujeme jako za nebezpečnou. Vše nakonec vyústilo v referendum, které se dle původního plánu mělo konat společně s krajskými volbami v říjnu loňského roku. Nakonec i díky nouzovému stavu byl jeho termín několikrát posunut až na letošní 1. květen. K hlasovacím urnám dorazilo téměř 49% obyvatel. Důvody účasti byly různé. Protože mě na kultuře v tomto městě záleží. Samozřejmě, tak beru to jako svoje právo a taky trochu jako povinnost. Protože jsme občané Letohradu, proto chodíme všude vždycky. Někteří nám rovněž prozradili, jak hlasovali. Já jsem pro rekonstrukci, no, protože se nedá všechno bourat. Poněvadž to je důležitý, hlavně abych zachránil kulturu. Nakonec na otázku, souhlasíte, aby město Letohrad realizovalo rekonstrukci Domu kultury s umístěním základní umělecké školy podle připravené realizační projektové dokumentace v předpokládané hodnotě 194,5 milionů korun bez DPH, která má pravomocné stavební povolení a zajištěno financování, odpovědělo víc jak 59% účastníků referenda ano. Budeme akceptovat rozhodnutí občanů, samozřejmě to rozhodnutí občanů. Občané si musí být vědomí, že to co si znamená. Obyvatelé města tak dali zelenou už dříve připravované rekonstrukci Domu kultury. Já zažívám v 15. roce starostování druhé referendum. Každé referendum je pro život města, pro jeho budoucí vývoj velmi důležité a děkuju všem, kterým není Letohrad lhostejný a přišli k referendu, ať už hodili hlas pro ano nebo pro ne. Chtěli bychom poděkovat všem občanům, kteří se zúčastnili referenda. A děkujeme všem, kteří podpořili, nebo lépe nepodpořili rekonstrukci, ale i těm, kteří tu rekonstrukci podpořili. Sobotní referendum tak ukončilo několikaměsíční maraton rozhodování o osudu letohradského kulturního stánku.